Tato významná pražská křižovatka a přilehlá prostranství se až do 80. let 18. století jmenovala Ulbrichtka. Pak se sem ale z nedaleké Palmovky přestěhoval bankéř a majitel povoznické firmy Karl Anton Balaben, a tak do dneška máme v Praze Balabenku. Křižovatka spojuje, respektive z ní vycházejí dvě větve tramvajových tratí. Jedna k Libeňskému nádraží a druhá na Vysočanskou a Kolbenovu. Takovou místní zajímavostí můžou být jedny z posledních elektricky ovládaných výhybek v Praze. Nástupiště od Palmovky leží z části pod tímto silničním nadjezdem. Těsně před Ostrůvkem však stojí mnohem zajímavější stavba. A to sice tato dvojitá železniční estakáda, která nese tratě z hlavního nádraží a Libně do Vysočan a Holešovic, stejně tak jako spojku stanic Praha-Libeň a Praha-Vysočan. Nedaleko odsud, rovněž na mostech, se tyto tratě rozplétají v odbočce Balabenka. Zpátky ale k tramvajím. Na každém vrcholu křižovatky je vždy jedno nástupiště. Tady na ulici Sokolovské zastavuje 16 a v Českomoravské tedy od Libně zastavují 8 s 25. Balabenka ale neslouží pouze tramvajím. Místní autobusové zastávky jsou však nenápadné a tak trochu schované. Najdeme je na ulici Spojovací, která vede po již zmíněném silničním mostě. Leží téměř naproti sobě a jsou poměrně strohé. Vzhledem k jejich malému využití je to ale celkem pochopitelné. Zastavují tedy linky 109 a 503, spojující Palmovku s Běchovicemi, respektive se sídlištěm Rohožník v újezdě nad lesy. Vzhledem ke zmíněné nízké vytíženosti je zastávka obousměrně na znamení. Když se odsud podíváme jihovýchodním směrem, uvidíme novou budovu centrálního dispečerského pracoviště Praha, odkud se má v blízké budoucnosti řídit provoz na celé řadě pražských i středočeských železničních tratí. Na začátku jsem mluvil o přilehlých prostranstvích, tak ta jsou z většiny zatravněna či jinak parkově upravena. Dokonce i tam, kde od roku 2009 stojí tato skleněná budova s poetickým, leč trochu nelogickým jménem Vysočanská brána, bývala si hektarový park s mnoha keři a stromy. Závěrem musím říct, že na první pohled je Balabenka obyčejná, celkem frekventovaná křižovatka, na které toho není příliš k vidění. Můžu ale potvrdit, že čím déle tu jste, tím více vám tady líbí. No a protože já už jsem tady celkem dlouho, ale nejenom kvůli tomu, dnes hodnotím 78%.